S nástupem jara vyrazili do ulic Ústí nad Orlicí zametací vozy. Při strojovém čištění centra města a jednotlivých sídlišť jim pomáhá zhruba 6 zaměstnanců. Letos pravidelné blokové čištění začalo 21. března a bude pokračovat až do konce května, takže přibližně ty 2 měsíce. O tom, kdy a kde bude blokové čištění probíhat, mohou obyvatelé města vědět dostatečně dopředu. My jsme povinni vlastně dát to přednostné dopravní značení 7 dní dopředu. Na tom dopravním značení mají informaci, jaký den se tam bude čistit, kolik hodin. Informace získáte i na webových stránkách městské společnosti TEPVOS. Ty odkazují na celorepublikovou databázi, kde se dozvíte, kdy proběhne úklid ve vámi preferované ulici. Tato aplikace má výhodu, že pokud se tam občani zaregistrují, tak pak jim vlastně může upozornit, nebo je může upozornit SMS-kou na termín, kdy se v jejich ulici bude čistit. Pomoci jarnímu blokovému čištění komunikaci můžete také vy, a to včasným přeparkováním vašeho plechového miláčka. Ulevíte také své peněžence, jelikož za nesplnění této povinnosti hrozí pokuta.